tak já už tam u dalšího videa. Bude to ze hry Loadout. Jo. A je to něco jako Team Fortressko, ale pro mě to možná něco lepší. Uvidíme, jak se to bude líbit vám. Napište mi do komentářů, jestli se vám to líbí víc nebo méně. No, každopádně to je super hra. Můžete si vytvořit své vlastní zbraně, jako jsem si vytvořil plamenomet. A takové, co střílí takovýhle miny. A ještě jsem si ho vylepšil, že můžete si takhle dvě, vidíte? No, 3. No prostě je to jakoby minihra Control Pointy. Musíme je obsazovat. Teďka vedeme, B, C jsou naše. A teďka Ačko jdu obsadit. Už není nikoho, protože jsme jim to dobili. A teďka to musíme jít rychle obsadit. Na ně zničte je. Tak. Zoom, ratatata, zoom. Mě chtěla říct, tam jako mal, že což vyskočil, jsem si vyskočil tady to, vidíte, takže můžete dobře skákat a máte vysoký, potom když zmačujete dvakrát dvojité V, tak vyskočíte takhle, uděláte ten kotrmelec a když zatím uděláte ještě skok, tak vyskočíte ještě vejš, podívejte se, to je ten vysoký a tady to je normální skok. Takže víte, že to vyskočí výš, takže takhle je dobrý skákat. Potom pravým tlačítkem se takhle přiblížíte. Co se stalo? No, pardon. Pravým tlačítkem se takhle přiblížíte. A levým tlačítkem střílíte, to ví každý. Můžete si vytvářet své vlastní zbraně. Tím kolečkem na myši si vyměnit zbraně, taky to jde i kolečkem, jenže tak vám to nemůžu ukázat. No, takže teďka jsme vyhráli bitvu. Vítězové, co mi horší, protože jsem to nic nedělal. A ta hra se jmenuje Loadout, takže každý stará vytvářet zbraně. Mám link, věc, já načím Kinga, takový, to přišel laser, pustají to šparazé, pustat se šléční kámoše, pustat ten ohromný plamenomet a to je právě fakt prděcky. A šetřím si tady na úplně superovou věc, bioskener, což bude hledat ty nepřátelé i přes bůh. Hledat, ne střílet. Já myslím, že to bude hledat. No, teďka už bitva, tady jdeme. Yes a to loaduje. Tak. Dobře. Zaprčit, pardon. To je brdio, to je hustý. Krepit revolveru. Skoč. Kde? Pak. Je. Tamhle teď. Aha. Prčit, jsem tu na to sám, pomožte mi někdo. SOS pomoc. Ježišmarja, jak už to vypadám. Jsem úplně divnej.
jdeme na Bčko. Hop, hop. Tady skočím, tak se zabiju, takže skočím tady. No prčic. Prohráli jsme tou bitvu o ten bod. Zničte je. Zničte je. Já hořím. Pomoc. Tak mi pomůžete někdo? Pomoc. Haló. Ne. Hop. Hop. Zkusím to takhle. Hop. Dobrý. Tam už vidím nějakého. Tam jsou. Ahoj. No, takže jsem vám chtěl ukázat tady to. Takže potom, když jsou zbraníci, tak můžete vyměňovat panáčka. Na začátku jsou tady ti 3. Tahle ten. To je epický, no. Prostě tady má granáty u toho a to je všechno epický prostě. No. Potom tady, když chcete, tak tady máte to skládání těch zbraní. Tady máte bose, můj oblíbený. Mám taky rád. Hele, tady můžete prostě už to mezi dáte. Tady si můžete vylepšovat prostě jo, všechno. Tady takhle si vlastně něco koupíte, kliknete a dáte save, tím to koupíte. A potom tady ještě jedna věc. Když kliknete třeba na title a dáte test. Tak se to nahoduje. Můžete bránit. Tady se vám naspawnují za chvilku, počkej. Panáčci. Ale takhle můžete. Tady víte, že ten oheň ubírá chvilku. Tady začnou se spawnovat tady, tamhle ještě. Tady vlevo nahoře vidíte jméno v té zbraně, Mimking. A kolik je jakoby procent. Když tam máte 0, to znamená, že můžete střílet tak dlouho, jakoby chcete. Když už tam máte třeba takhle 50, tak znamená, že už za chvilku přestanete střílet. No a to už nemůžete střílet. Potom dáte escape, jste tady. Takže vám můžu ukázat teďka mým věc. To mým věc. Představuji vám mým věc. A když máte třeba půlku zásobníků, tak dáte R. Ono se vám to době celý. Tak. Každopádně teďka vám ukážu ještě poslední věc a to je bose. Tak to jsem si už. Tak. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. A